proč pořídit novou výlohu? Vítejte v Powermartu! Dobrodivý bože! Netušil jsem, že v tom bude takový horko. Trbedebdeb, tak tá se chlap a... Cením plevců okamí, než vznikne malá jistřička. Naše věrné milování, to je pane věcička. Pane Connery, děkuju, že mi pomáháte hledat manžela. To je můj konec. Ale jestli mám umřít, umřu jako chlap.